Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dnešního závěrečného dílu z kariéry v F1 2021 za Tatra F1 tým. Máme tady velké finále nejenom páté zkrácené sprintové sezóny, ale je tady velké finále celé této kariéry. Budeme bojovat v posledním závodě v Brazílii jak o titul mezi jezdci, o obhajobu titulu. Mým soupeřem je můj bývalý týmový kolega Lando Norris. Je to mezi námi velice těsné a samozřejmě také bojujeme i o ten kýžený pohár konstruktérů z Porsche Red Bull a bude to brutální boj v São Paulo na Interlagosu v Brazílii a nemůžu se dočkat a doufejme, že to zvládneme. Titul mezi jezdci mám, takže o trochu víc si přeju ten pohár konstruktérů pro tu Tatrovku aspoň jednou v té kariéře získat. Dáme do toho všechno, snad do toho dá všechno i Šumy, věřím, že ano a nějakým způsobem to snad zvládneme. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, doufám, že si to všichni užijeme, předem vám děkuji za pozornost, pokud se vám video bude líbit, budu vděčný, pokud mu fouknete palec nahoru, děkuji každému také za vaše názory, komentáře a obrovské poděkování všem, kteří viděli sérii celou od začátku až do jejího úplného konce. No a teď už, dost bylo keců, pojďme dále. Tady je pohled na celkové pořadí, jak jsem zmiňoval, mezi mnou a Norrisem je to těsné, 3 body rozdílu, Norris má náskok a je blíže titulu. Za námi Aitken už ztrácí, potom je to tam ale tuhá bitva od 3. místa dále, Šumi na 7. pozici má šanci ještě se povyhoupnout z hůru, anebo také se dost výrazně propadnout, v závislosti na výsledcích. Tatra o 4 body více než Porsche Red Bull, za námi potom Audi, McLaren a Ferrari, Mercedes a další. Uvidíme, jak se nám to všechno poskládá. No a tady je předpověď. Nějaký dešť tréninku, kvalifikace a závod. Údajně slunečno. V poslední době tady ten nástřel byl takový všelijaký a občas jsme tam viděli, že to nakonec v průběhu toho závodu mohlo třeba probíhat jinak než podle téhle prvotní ikonky. Takže ještě se podíváme na bližší detaily. A bližší detaily jsou takové, že skutečně se to tam jako vyloženě sluníčko nebude celý závod. To bude pouze v kvalifikaci. V závodě bude zataženo polojasno. A místy jako 19% šance na dešť. To je dost. Mohlo by z toho něco kapnout, ale vypadá to, že asi spíše budeme mít v Brazílii sucho. A je tady kvalifikace, dámy a pánové, a to úplně poslední kvalifikace F1 21. Svítí nám sluníčko, počasí nám přeje. Uvidíme, jak to bude vypadat. V tréninku, pokud bychom měli posuzovat trénink, tak neposoudíme nic, protože Perez, Schumacher i já jsme byli vysoko. Norris nebyl, ten byl 14. ale ten neměl na rozdíl od nás zajetý čas na červených pneumatikách, takže kdyby zajel i on na červených, tak i on tam bude někde mezi náma, takže tady to prostě uvidíme, pojďme na trať. Aitken Mazepin na čele, to asi není žádné velké překvapení, Šumy na 4. pozici, Norris 8. Perez 13. a kam se zařadím já? Bude to 2. místo! Tak to je velice solidní pokus. Šumy, makej. Tak se nám to tam míchá neustále, to tam bliká, naskakuje, mění se, propadám se dolů. Už jsem 9. dokonce. Budu mít ale nějaké ty desetinky, kdo budu, mělo by to poskočit. Viděl jsem tam nějaký Mercedes celkem vysoko, ale zbytek netuším. Tak to se ještě brutálně zamíchalo.
Schumacher až 13., Alonso Norris 12., pro mě 3. místo, Mazepin až 6., ale Perez na 7. pozici, takže to je zajímavé. Red Bulli z vrchu i ze spodu obklíčené Tatrou. Tak, ještě, že jsem to na poslední chvíli trošku zlepšil. Protože to tady bylo mega vyrovnané a stačilo málo a propadli jste se brutálně. Jak jsme viděli u Norrise a Schumachera. No, tak, karty jsou rozdány zajímavě. Nezbývá nám, než se vrhnout na závod. Jo, a ještě se podívat, jak to dopadlo. Trošku níže. I to může být důležité z různých důvodů. A tady vidíte, uvidíme, co penalizace případně. I ty můžou ještě stále přijít, takže kdo ví. Welcome along then to the place where heroes and history are made. It's where the 2008 title was decided in the final corner. And it's the place, a year later, that Jenson Button stormed through from 14th on the grid to claim his one and only Drivers' Championship. It's Interlagos, and it's time for the Brazilian Grand Prix. We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit, and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out Sector 3. And that gives us our best passing opportunity down into turn one. Anthony Davidson is with me. Tak, tady vidíte pěknou infografiku, kterou vidím snad ve hře poprvé. S jezdeckým pořadím. Molda nebo Norris. Tatra nebo Porsche Red Bull. Uvidíme. Tady v Interlagosu se v minulosti už několikrát rozhodovalo o mistrovském titulu a často za dramatických podmínek a závodů. Uvidíme, co nám Interlagos nabídne nyní. Teď se pojďme podívat na finální postavení na roštu. Aitken Bottas, první řada. Druhá řada. Molda Hamilton. Perez šestý. Joe, opět solidní kvalifikace. Norris 11, Schumacher 12, někdo tam podle mě chybí, nepletuli se. Mazepin se propadl na 16. místo, tak většinou se kvalifikují první, druhý, s Aitkenem teďka byl čtvrtý, tak si řekl, tak špatná kvalifikace, tak to si dáme penalizaci. No, tak. Poslední závody tady a nervozita stoupá. A pokud si pamatuju dobře, tak mám 3 body ztrátu na Norrise v poháru jezdců a 4 body máme na skok v poháru konstruktérů. Tak uvidíme. Co se strategie týče, tak jak vidíte, počasí by asi nemělo hrát roli. A podle strategie bychom to měli zvládnout na jeden pitstop. Červená, žlutá. Budeme tomu věřit. Ponecháme si to takto a uvidíme, co se bude dít. I když mám tady z minulosti takovou nějakou vzpomínku, že tady byly problémy s pneumatikami. Ale doufám, že nebudou, že nenastane žádný problém. Tak pojďme na to, dámy a pánové. Vrhneme se na to. Poslední závod nám startuje. Červená světla se rozsvěcují, vše je připraveno. A je to tady, dámy a pánové, velká cena Brazílie, poslední závod sezóny, poslední závod kariéry. Byla právě zahájena, Perez se dostává přede mě. Stejně jako Hamilton. Tradičně neúplně povedený start v mém podání. Ale hlavně zachovat chladnou hlavu. Guan Yu Zhou má velkou rychlost. Bude chtít útočit, stejně jako Hamilton tam útočí. Došlo tam i ke kontaktu snad. Viděl jsem tam jiskry, možná i nějaké úlomky. Skvěle, Guan Yu Zhou. Na pátou pozici. Mercedesy se dostali do čela. Aitken se propadlo 2 pozice, tak to je nevídané. Ale to je asi jediná šance. Dostat se před něj na startu, protože jakmile mu dáte příležitost, upláchne brutálním způsobem. A co Norris a Schumacher? Norris je před Schumacherem.
oba jsou ale mimo body prozatím. 12. 13. místo, kluci se propadli. Vidíme, jak to bude vypadat také strategicky a podobně. Valtteri Bottas tady ve vedení před svým týmovým kolegou. Mercedes je tady v posledním závodě. Zatím silné. Aitken tedy třetí a Perez ve své rozlučce. Na skvělém čtvrtém místě. A my máme o 4 body víc. Teďka by měl Perez o kolik bodů víc? To asi nezvládnu za jízdy propočítávat živě. Perez tady končí po této sezóně kariéru. Ale šestou sezónu už neuvidíme, takže... To nehraje příliš velkou roli, ale pro něj je to rozlučka s kariérou. A daří se mu lépe zatím, než jeho parťákovi v kvalifikaci ho dokázal porazit. A táhne teď Red Bull k poháru konstruktéru. Potřebujeme, aby Šumi Rubl Norise dostal se před něj. Tlačí tam na ně Alfa Tauri. Mazepin se propracoval na 9. místo. To je Satan. Budeme moci využívat DRS. Zatím to bylo teďka beze změny. Teď už se to začne trošku míchat. Uf, to bylo natěsno. Třeba si vychytat nějaké dobré místečko a vzhůru k Perezovi. Ale... Neroztekat se přitom. Tady každá pozice bodovaná. I sebemenší, pár bodíků může rozhodnout. Čili raději nějaké body než body žádné a nějaká kolize a neplánovaný pitstop a podobně. DRS tady ještě na Aston Martin nezabere. Měl ho taky. A za mnou je Sainz. Schumacher stále za Norrisem. Celý vláček bez nějakého trhnutí, ačkoliv první tři se nám trošičku začínají vzdalovat možná. Perez bude v potížích. Nebude mít asi DRS. Tady není teď úplně kudy předjíždět. Tady se to dá zkusit na brzdy, když vám to dobře vyjde ten průjezd. Tady případně také za určité situace, ale zatím situace nenastala. Jdeme si připravit tu rovinku, skoro rovinku. Baterie okamžitě po vyjetí z zatáčky. DRS stejně jako Joe, ale teďka mám více slipstreamů, Perez mu trošku podjel. Bude to na útok. Ale zvnějšku, což je ta horší varianta, ale pokud se tady dokážu udržet, mohl bych se tady vlézt. Okay, a máme žluté vlajky, ty vole, doufám, že to není Šumi. Někdo se tam propadl, jestli jsem viděl dobře, Callum Aylott nám končí, odstupuje ze závodu. To je Alfa Romeo, respektive jedna z nich. Já zatím stále šestý. Máme za sebou 5 kol. Čeká nás jich 36. První místo je 25, druhé je 18, třetí 15, čtvrté je myslím 12. Páté 10. A šesté 8, nepletuli se. To znamená, že teďka v tuto chvíli má Perez o 4 body víc než já, to znamená, že v tuto chvíli mají stejný počet bodů jako my, to znamená, že v tuto chvíli jsou mistry a mají pohár konstruktérů, protože mají, myslím, více vítězství v sezóně a to rozhoduje v případě rovnosti bodů.
Takže Guanyu Zhou teďka rozhoduješ o titulu, chlapče. Žádný tlak. V pohodě, no pressure. Samozřejmě každý chce zajet sám pro sebe a pro svůj tým co nejlepší výsledek. A neměl by hledět na ostatní. Nemůžu se přes něj dostat nikde. Perez mu pořád poskytuje DRS-ko na obranu a... Dobré je ale, že nám první trojka neodjela, to vypadalo nejdříve, že nám zdrhnou, ale nakonec se za nimi celkem držíme a teď možná... Ne, ještě prostě ne. Pohodil jsem trošku Sainzovi, což je dobré. Schumacher stále 13. za Norrisem. No, tak... Že se v Red Bullu prohodí na poslední závod pozice, jsem nečekal. Teďka jsem chtěl zkusit zvnitřku. Ne! Že opravdu v poslední době jezdí celkem solidně. Ale vždycky má nějaké problémy, teďka ale velká příležitost. Teď už by to mělo vyjít. Je to tam! Páté místo jsem za Perezem a teď jsme mistřimi. Ale do cíle ještě hodně daleko a vše se může stokrát změnit. A Aitken tlačí na oba Mercedesy, myslím si, že má lepší tempo než oni. A já teď tlačím na Pereze. Tam je to všechno 2/3 za sebou, když se dívám na tu časovací tabulku. Všichni jsou v DRS vláčku, až potom Okon nebo někdo ztrácí výrazněji. 7 kol za námi, dámy a pánové. Finále pokračuje. A teď jsme tam byli svědky bitvy vepředu. Oba Mercedesy a... tady je trošku chybička v mém podání. Máme tu hlášenou nějakou novou strategii. No. Zatím žádná změna, nechejme to tak. Chtěli to myslím odložit, odsunout ten pitstop. Takže ta degradace pneumatik je asi úplně v pohodě a na ten jeden pitstop by to mělo být v pohodě, když to chtějí ještě i prodloužit ten stint první. Myslím, že z 15. na 17. kolo ponecháme to zatím tak a uvidíme teďka, ale budu mít asi zelený průser za sebou a možná i za chvíli před sebou. Povedlo se pozici uhájit. Natěsno, ale povedlo. A mezi Norrisem a Schumacherem se nic nemění, ale mě změní se možná tady něco. A vepředu také obrovská bitva. Ale vypadá to, že pozice se nemění. U mě ovšem ano, ještě se pokusím udržet. A Zhou znovu utočí. Tady budu mít lepší pozici, pokud se udržím na trati na tom výjezdu. A pohlídám si to a už by to mohlo být moje definitivně. Znovu to zkusí. Už se musí zařadit. To mi nedělej, chlape. Teďka Bottas trošku pohodil. Tak se nám tu dějí věci. Napříč celým startovním polem. Mercedes tam hodlá ještě říct si poslední slovo v tom poháru konstruktérů, získat spoustu bodů a posunout se v pořadí výše. Ferrari na tom není kdo ví jak skvěle, 8. Gasly, 10. Leclerc. Ale McLaren má také jenom jedno zástupce na bodech, Ricardo 18. Těžko říct, bylo to tam bodově vyrovnané, takže kdo ví. To se dozvíme až v cíli, v celkovém pořadí, nad tím asi nebudu ani spekulovat, rozpilovat se. Z
stále Bottas, Hamilton, Aitken, když se tam mnohokrát pokoušeli dostat kopředu. Svedli několik soubojů, stále bez změny a my se jich držíme. Neustále souboje, Aitkenovi to asi teďka už vyjde. Tak to přece jenom vyšlo, Audi se dostává na druhé místo. Já tady štímu baterii, co jen to jde, ale tady je to velice úzké. Čeko si to tam dobře pohlídal. Já mám velké obavy, že pokud se Aitken dostane přes Bottase, což teď asi nebude mít dlouhého trvání, tak nám ujede. Dokázali ho držet za sebou dost dlouho, ale bojím se, že už asi nazrál ten čas, kdy nám zdrhne. Tady mi to sedí lépe. Hamilton je ale držitel nejrychlejšího kola zatím. Teďka mám šanci na útok. Tak co? Bude to? Brzdím, co nejpozději můžu. Místo jsem ho tam nechal, jak jsem jen mohl. A bude tam na něj útočit ještě Guan Yu Zhao, který víme, jak mu to tady frčí. Yes, jsem před Perezem na čtvrté pozici. 12 kol za námi, třetina závodu. A Aitken už je první, tak to jsem si ani nevšiml, že i vepředu se bojovalo a přesně jak jsem odhadoval a očekával, Aitken už se dostal před oba Mercedesy, trvalo mu to 12 kol, ale povedlo se mu to a teďka už podle mě pláchne pryč. Já bych se ideálně přes ně také rád dostal a trošku si udělal mezírku mezi mnou a Perezem. Pokud bychom takto dojeli do cíle, máme pohár konstruktérů a já bych měl i mistrovský titul. Obhájil bych ho z minulé sezóny. To je špatné. Teď tam bliklo, že Norris se posunul dopředu na 11. pozici, Schumacher stále 13. To mě teď trošku znervózňuje, protože doposud jsme byli s Perezem na bodech pouze my dva, ale jakmile se Norrisovi podaří dostat trošku výše, nebo tam i někdo odpadne ze závodu a tak dále, tak rázem bude na bodech i on a celá situace bude rázem jiná a zase bude mít navrch Red Bull. Šumi se potřebuje dostat za Latifiho, teda před Latifiho a nenechat si Norrise ujet. Velká škoda, protože vypadal silný tady v Brazílii, v trénincích byl vysoko, v kvalifikaci jednu dobu také, ale potom se propadl a už se příliš nezlepšil. Ale máme tady Mazepinu v pitstop, velice rychlý, v 15. kole, my budeme ale také brzy stavět. V podstatě v tomto kole bychom měli už stavět. Tak Mazepina, jo, drobný undercut. Podívejte se, jak už dokázal Aitken ujet. Asi se to dalo očekávat. Mercedesy se drželi statečně. Ale nakonec neúspěšně. Ty vole. Já myslím, že bych měl do boxu. Teďka jsme tady tak na sobě nalepení, že se tady brzdíme. V tom 15. to myslím bylo i v plánu. Takže tam vletíme, doufám, že tam nepojede i Šumi v tom stejném kole, to by byla úplná katastrofa. Strategii jsem neodložil, jak chtěli, nechal jsem to tak, jak jsme měli, takže valíme do pitstopu. Žou za mnou. Schumacher, jeď. Dobrý, Schumacher projel. Moc nás nejelo. To by mohl být zajímavý undercut, pokud by nám to vyšlo a zajet nějak pěkně na volném vzduchu, na čerstvých pneumatikách a tím, jak tam byly miniaturní rozdíly, tady pitstopy budou důležité a budou ovlivňovat pořadí a možná i výrazně. Ještě i nějaký McLaren tam byl také, Sainz. Tři jsme byli v boxech, Mazepin na zůl bílé. Ty žluté to musí vydržet 20 kol. Když 16 vydrželi. No pozor, Zhou taky bílé nazouvá, Sainz má žluté. Aspoň nejsem sám.
Je to tady, jsou tady pit stopy a to hromadné. Uvidíme, kde se vynoříme. V boxech i Mick. Snad se dostane třeba v boxech přes Norrise. Norris zůstal na trati, jestli vidím dobře. A pokouší se naopak o overcut. Já budu sedmý. Chviličku jsem měl pocit, že Aitken vyjíždí z boxu a že budu před ním, ale nestalo se. Jsem před Hamiltonem, Bottas zůstal na trati, takže to ještě nevíme. A co Norris a jeho overcut? Vyplatí se, nevyplatí se? Já myslím, že Schumi by teď měl tlačit, doufám, že není nějak zasekaný moc. Ten overcut by také teďka mohl hrát Norrisovi do karet. Tak zbývající jezdci z čela v boxech, důležitý je pro nás Bottas a pro Schumachera Norris. Stoupám vzhůru. Přebírám nejrychlejší kolo na čerstvých pneumatikách. A vypadá to, že bych mohl být druhý a rubnout i Bottas v boxech. Je to tak! Bottas teprve vyjíždí teď a... Ty vole, kde je Schumacher? Proč je tak vzadu? Schumacher to nezvládl, vrátil se na 13. místo, Norris je před ním. Perez je pátý. Ale já jsem se dostal v boxech před oba jezdce Mercedesu, tak těm ta strategie vůbec nevyšla. Aitken zůstává první, pro mě druhé místo, za mnou Hamilton, Zhou a Perez. Tyhle teďka čumím, až mu znat tu času míru. Klid. Frčíme dál. Stále to vypadá slibně, ale ten 11. Norris mě znervozňuje. 23. kolo, dámy a pánové, Hamilton je mi v patách. Bohužel nikdo není v patách Aitkenovi, protože ten jede opravdu jako zběsilý. Nedokážu ho nějak stáhnout. Nasadil opravdu neskutečné tempo, hledá, že by si nějak přepálil pneumatiky, ale víme, že oni na to mají. Takže si myslím, že to nebude tím. Ale kdo ví, může ho potkat i nějaký problém technického rázu či cokoliv. Hamilton by ještě neměl být v DRS dosahu. Za ním je tam také ještě díra, což je dobré. A Perez se nemůže dostat přes Zhoua, který je na bílých pneumatikách a nemá DRS, takže teďka nám strašně Guan Yu Zhou pomáhá. A potřebujeme, aby tam zůstal. Norris ťuká na vrátka bodovaných pozic. Schumacher je kousek za nimi, ale nemění se to tam. Všichni tam jsou v tom DRS vláčku. Napěchování. Mazepin. Po startu ze zadních pozic už sedmý. A na bílých. Hamilton už na to bude chtít brzy vletět. Co nejdříve to šlo, jsem aktivoval baterii, ale DRS tady bude teďka mocnější. Hlídám si vnitřek. A pozici uhájím. Dobré, že Zhou má bílé pneumatiky a ten to tam špuntuje, takže i když se s nějakým soubojem zpomalíme, tak by to nemělo být natolik, aby nás docvakli. 10 kol nám zbývá do cíle. A pokud se nemýlím, tak za tohoto stavu bych byl znovu mistrem světa. Ale hlavně a především Tatra by získala pohár konstruktérů poprvé v kariéře. A to by bylo senzační zakončení. Ale stát se může cokoliv. Teď to vypadá, že Hamilton nebude moci útočit, až jsem z toho zapomněl na baterii. To je třeba využívat kdekoliv můžete. Respektive využívat toho limitu, který máte povolený na kolo. Protože v téhle fázi kariéry, když už máte všechny upgradey na voze, tak ta baterie, zase kecám a zapomněl jsem, tak ta baterie se šetří velice rychlým tempem a vy máte dostatek celý závod, víc než dost.
Takže jediný limit, který zůstává, je ten, který je pevně daný v pravidlech, a to je nějaký daný limit na kolo. A s tím nic neuděláte. Jsem zvědavý, jak bude ta baterie řešena v F1.22, možná, že by to chtělo, aby to bylo trošičku těžší, protože, jako jasně, už si nevybavuju, jak to bylo v těch úvodních sezónách, kdy jsme měli slabší vůz, bez těch upgradeů, ale už dlouho to je, co si pamatuju, že prostě, kdykoliv chci baterii, tak ji v podstatě mám na celé kolo dostatek. Osmé kolo, Hamilton stále na dosah, ale nedostatečně blízko na útok nějaký. Schumacher 13. Norris 0,1 za Leclerkem, která ho dělí od bodu. Tady bude asi možná dost blízko na nějaký útok. A Perez už je čtvrtý, Perez už se dostal přes jezdce Aston Martinu. Šplhá vzhůru, vidíme, jaké bude mít tempo, když tam teďka nebude mít ten špunt a Hamilton útočí. Šel trošku později na brzdy. Mám ho zpátky, ale teďka bude mít ještě další DRS. Baterie je okamžitě aktivovaná. Já mám DRS. Yes. To mi pomohlo v defenzivě. Jak je na tom Perez? Není daleko, ty vole, není daleko. Schumacher 13. Norris ale mimo body stále, to je klíčové. Pokud se Norris dostane na body a ještě by třeba někdo odstoupil nad ním, rázem se třeba dostane ke 4-6 bodům a mohlo by to znamenat průser. Když se sečnou body i Norris a Pereze a já budu na bodech sám, tyhle klouže mi to teďka brutálně. 6 kol do cíle, pneumatiky by měly být ještě OK, možná jsem je přehnojil trošku. Ale teďka pozor, teď už jsem tam viděl ve zpětném zrcátku i Pereze, takže ten bude trošku teďka Hamiltona obtěžovat. Tentokrát to na útok nebude. 31. kolo z 36. Stále držím druhé místo před dominantním Aitkenem. Za dominantním Aitkenem. Před nebo za Hamiltonem. Zatím před. Ne, kámo, tady se nevlezeš. Nevlezeš se tam, tam fakt ne, to neskoušej. Pozor, máme tu někde problém, zatímco Hamilton útočí. Žluté vlajky. Aitken se vrací, to je Aitken, který chyboval. Aitken byl mimo trať. Hamilton se dostává přede mě, ale dostává se přede mě na první místo. Já jsem teď nemohl po žlutýma vlajkama předjíždět, bylo to tam natěsno. Hamilton nakonec mě, myslím, po žlutýma vlajkama předjel. Možná jsme to už ale přejeli. Každopádně, to je neuvěřitelné. Rázem se z tohoto boje stává boj o vítězství. Aitken bude mít šílené tempo, i když si třeba nějak mohl poškodit pneumatiky nějakým roztočením nebo něčím. Teďka se tady dostanu snad přes Hamiltona bez nějakých problémů. Povede se to do první zatačky ubrzdit. To je takové nedotáčivé, ty pneumatiky už nejsou úplně v pohodě a Hamilton tady teďka zase pro změnu bude mít DRS. Tak to bude ještě šílený finish. Bylo by to krásné zakončit tu sezónu vítězstvím, protože zatím mám celou hromadu druhých míst. Ale myslím, že v této sezóně ještě ani jednu výhru. A Aitken už je za náma. Utočen Hamilton na ty vole. Schumacher 12. Norris na bodech. Ne, to je Perez! To je Perez, to není Aitken. To je Perez. Aitken je někde v háji úplně.
To je špatné, Perez je třetí. Budu mít hromadu bodů. Norris se nesmí posouvat už kupředu. 34. kolo, do kterého najíždíme. Teď mi vůbec mozek nešrotuje a nejsem schopný teď cokoliv propočítávat. Přemýšlet nad ničím, teď se soustředím maximálně na jízdu. A na zbytek tohoto šíleného závodu. Tak. Interlagos nám nabídl opět dramatickou podívanou. Ale ještě není u konce. Teďka ale Perez tlačí na Hamiltona a mě to pomohlo poodskočit, trošičku poodjet. Předposlední kolo. Velké ceny Brazílie, předposlední kolo sezony, předposlední kolo této celé kariéry. Hamilton zdá se třásl Pereze. Joe je stále čtvrtý, je tam také Bottas. A Hamilton už je zpět. Za mými zády. Tady se s pomocí DRS dá i v posledním kole na té rovince předjet. Ta čára je celkem daleko, myslím. Není to třeba jak Monza, že tam nemáte příležitost prostě na rovince v posledním kole už nic udělat. A budeme vyjíždět do posledního kola, tohle je velice krátká a velice rychlá trať. Uteklo to jako voda, dámy a pánové, a budeme vyjíždět do posledního kola této kariéry. Držím první místo, které mi spadlo do klína poté, co tam Aitken udělal nějakou chybu, vyjel mimo trať. A ztratil řadu pozic. A jsem trošku dlouhý. Vole! Mám ho! To bylo klíčové místo. Pojď. Poslední momenty nás dělí od finiše. To už zvládnem, baterie, to už zvládnem. Yes! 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 Je to tam! Fantastic drive. And it means your driver's world champion. What a result. Enjoy it. Nejenom. Ale hlavně a především máme pohár konstruktérů Tatra. Jsou mistři. Tak se nám to povedlo nakonec v poslední sezóně. A jo, slavné donaty. Obhajoba titulu se povedla. A nakonec společně s Mikem Schumacherem jsme dokázali vytáhnout Tatru na ten stupínek nejvyšší. Tak to bylo ještě drama a je to zakončené krásnou třešničkou na dortu, protože je z tohoto vítězství. Měl jsem opravdu spoustu druhých míst v sezóně, ale nepodařilo se mi dostat ani jednou na vítězství. No a v závěrečném závodě se to povedlo a tady v Brazílii jsme rozhodli o obou titulech. Šumi bohužel mimo body, tady ten závod mu zase nevyšel, vypadal tak nadějně v tréninzích, v kvalifikaci a potom se mu to podělalo. Norris tentokrát také zaostal za Perezem, který nakonec skončil třetí za Hamiltonem. Je to tak, čeková rozlučka s kariérou na bedně v Brazílii, to je myslím pěkné. Držel ten Red Bull dlouho v boji o ten pohár konstruktérů, ale nakonec se mi to povedlo a je to naše. Máme splněno. Byla to parádní jízda. Myslím celá kariéra, ne ta má jízda jako taková. A tady to máme. Konečné pořadí závodu, naprosto šílené.
Desátý Norris jenom 5 vteřin ztráty na vítěze. 14. Lundgaard 7 vteřin ztráty na vítěze. V podstatě 18. Aitken 10 vteřin a potom až Ocon, Stroll s větší ztrátou, Giotto také a Aylot nedojel, ale v podstatě celé startovní pole v cíli v 10 vteřinách. To jenom ukazuje, jak ta sezóna byla vyrovnaná. Byl to šílený masakr, ale nakonec masakr se šťastným koncem. Schumi tedy 12. nakonec. Norris se nakonec na ty bodíky dostal, ale nestačilo mu to. Pojďme se podívat na to konečné pořadí. Tady to máme, nakonec 22 bodů náskoku před Norrisem. Norris nezal ten poslední závod úplně nejlépe, už kvalifikací to začalo, kdy ho překonal jeho týmový kolega. Ten držel tu vlajku Red Bullu nad vodou místo Norrise. Sainz se nakonec dostal před Aitkena díky té... Wow, tak Aitken si to podělal pěkně, v posledním závodě přišel o třetí pozici v šampionátu, což by bylo skvělé na jeho premiérovou sezónu z F1. Zvlášť po těch problémech, které Audi měla v úvodu sezóny. Potom tedy Gasly, gratulace i Sainzovi s McLarenem, krása. 94 bodů, jeho týmový kolega 21 bodů a 14. Takže ho jako vydrtil pekelným způsobem. Norris tedy porazil Pereze, který končí 6. Gasly, lepší z dvojice jezdců Ferrari na 5. pozici 71 bodů. Jeho týmový parťák 31 na 12. místě. U Mercedesu 7. Hamilton, lepší z dvojice, ale Bottas byl o 5 bodů za ním. Ale 5 bodů, ale rozdíl 3 pozic v pořadí. Takže tady to ukazuje, jak to bylo těsné opět. Russell tady 8. nakonec, porazil Tsunodu. 9. Mick Schumacher nakonec. Další závod, kdy se mu nezadařilo a přitom podívejte se, jak je to vyrovnané. Kdyby dal trošku výše, mohl být klidně 5. nebo 6. Za ním tedy Valtteri Bottas, Mazepin o 3 body za ním, jsou jezdci, kteří se propadli tím posledním závodem, Leclerc 12. Guan Yu Zhou 13. místo o 1 bod překonal tedy jezdce McLarenu, což je myslím solidní práce, když si vezmeme, že Lundgaard nemá ani bodík, jeho týmový kolega. Tsunoda ještě také na bodech 15. potom Latifi, Giovinazzi a celý Alpin, špatná sezóna. Aylot 18. Když je řeč o špatné sezóně, tak Alfa, velice špatná sezóna. Latifi pouze 8 bodů a 3 body pouze Aylot. To je pěkný propad. Ocon a Stroll, Lundgaard a Giotto bez bodu. Ani jeden bod tedy pro ně. No a tady ten pohár konstruktérů, nakonec tady 14 bodů rozdílu po posledním závodě a je to naše. Red Bull tedy druhý, třetí nakonec Audi, ti si to udrželi, i když Mercedes mohutně se přiblížil, tak nestačilo to, dostali se ale v tom souboji o čtvrté místo na nejvyšší příčku, zdolali tedy McLaren i Ferrari, mezi nimi to bylo dlouho těsné, takže 5. McLaren, 6. Ferrari, 7. Scuderia Alfa Tauri, 8. nakonec Aston Martin, který se vyšvihl ku předu díky Guan Yu Zhouovi a jeho závěrečnému výsledku. Alfa Romeo tedy 9. Alpine 10. a bez bodu Williams, takže těm se to nepodařilo ani jednou jedinkrát za celou sezónu. First of all, congratulations. You must be thrilled. Děkuji. You clinched the title. Was this an easy season for you or has it been a struggle? Konečně správný dotaz, holka, a reaguješ na to, co se skutečně stalo. Získal si titul. Byla to pro tebe lehká sezona, nebo to bylo náročné? náročné je moje druhé jméno, nebo jako boj. Byl to prostě boj, bylo to těžké. Nebylo příliš mnoho konkurence, bylo to jednoduché a ta třetí možnost, ta je zamčená. Určitě to jednoduché nebylo, takže pojďme říct tady toto. Vypadá to, že se vám štěstěna zlepšila, povedlo se vám zajet lépe než minulý víkend. No, žádné změny aera ani spolehlivosti jsme neprovedli, ani u šasí, ani u motoru, ale ať má radost, tak řekneme jí, že jsme zapracovali na aeru a zlepšili ho. Překonáváš očekávání, může tě něco nebo někdo zastavit?
Může. Zastaví mě konec tohoto let's play a konec této kariéry. Ale nezastaví mě navždy. Are you happy with your performance today? Jsem strašně zklamaný a strašně mě mrzí to první místo a jezdecký titul a pohár konstruktérů. Nejsem šťastný. Great. Well, that's everything. Díky a loučíme se s ní. Je pravděpodobné, že už ji neuvidíme, myslím Claire. A podle toho, co jsme tak viděli nějaké střípky, to vypadá, že by ji snad mohla nahradit Natalie Pinkham. A nebo Natalie Pinkham nahradí Willa Buxtona. A Claire nám zůstane, takže kdo ví. No a tady ještě takové závěrečné omrknutí statistik. Takže po těch 5 sezónách nakonec 2 jezdecké tituly na mém kontě, 1 pohár konstruktérů, hlavně, že se to povedlo, 5x pole position, to by mohlo být určitě lepší, ale ty mé kvalifikace nikdy moc dobré nebyly a nikdy moc dobré nebudou, celkem 808 bodů nasbíráno, 7 vítězství, to není špatné, 28x na pódiu, čili těch druhých a třetích míst bylo opravdu mnohem více, průměrné pořadí v cíli ze všech těch sezon 8. místo, průměrné pořadí na startovním roštu ze všech sezon 11. místo. Na je to 20 765 km, 21x jsem získal nejrychlejší kolo a celkem to bylo 3676 odjetých kol. To je pěkné, to je pěkné. Uteklo to ale neskutečně, uteklo to neskutečně a už jsme ale u konce. Tak dámy a pánové, já myslím, že nám nezbývá, než se rozloučit. Byla to parádní cesta a to i díky vám, vašim komentářům, vaší podpoře. Děkuji, že většina z vás vydržela skoro po celou kariéru. Dostáhli jsme přes 100 dílů v tomto let's play, takže tradičně trošku maraton. Ale věřím, že to stálo za to, věřím, že každá sezóna přinesla něco. Věřím, že jste si to užili, že vás to bavilo a já vám moc děkuji za tu stálou podporu a že každý rok u mě si tu evedničku nenecháte ujít a vítám samozřejmě a děkuji všem těm z vás, kteří tady byli třeba nově ve Vědna 2021, určitě se tací najdou a budu doufat, že se s vámi uvidím i u Vědna 22, která se brzy blíží. Co se mých plánů týče, zatím stále ještě nevím, ale spíše se přikláním k tomu, že bych minimálně začal F1 22 kariérou jezdce, kterou už jsem teďka 2 roky nenatáčel a pro změnu, než za vytvořený tým, si tentokrát zajet v nějakém reálném týmu a užít si tu kariéru z pohledu jezdce, než z pohledu týmu. V my team kariéře nebudou v F1 22 v podstatě takřka žádné změny, opravdu miniaturní droboulinké, ale víceméně vše zůstane při starém. Takže možná by bylo fajn skočit na kariéru jezdce, kterou jsem vlastně naposledy hrál, ještě když byla v té předchozí podobě. A poté, co došlo k té změně kariéry jezdce a přidání my team módu, tak jsem kariéru se ještě nehrál, takže by mě to i samotného zajímalo a celkem mě to i láká a začít zase někde třeba ve spot a postupně si svými výsledky říct o nějaký přestup do nějakého lepšího týmu a kdo ví, co potom nastane. Vyjádřit se můžete i do komentů samozřejmě, jednak jak se vám líbila kariéra, jak se vám líbila tato sezona, který vzhled vozu z které sezóny se vám líbil nejvíce a vyjádřit se můžete úplně ohledně čehokoliv. No a samozřejmě, jak se těšíte na F1 22, jak se těšíte na F1 Manager 22 a co říkáte na tu kariéru jezdce nebo my team kariéru, uvidíme. Teď už ale opravdu mlčím. Všem vám strašně moc děkuji za podporu. Děkuji všem za lajky, za komentáře. Děkuji všem členům kanálu, bez nich by to nešlo. A jejich podpory si nesmírně vážím a pokud byste chtěli i vy podpořit můj kanál a mou tvorbu a líbí se vám, máte možnost, dole je tlačítko připojit se, a kde se dozvíte vše podstatné a je možné stát se členem kanálu na 1 ze 3 úrovní a podpořit mě, získat si tak pro sebe nějaké drobné výhody a děkuji předem každému, kdo by se tak rozhodl učinit. Tak, teď už by to mělo být skutečně vše, snad jsem na nic nezapomněl. Já se s vámi loučím, užil jsem si to maximálně, i přes nějaké pády a vzestupy.
Byla to paráda. Loučím se, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zase někdy příště u E1 či u čehokoliv jiného. Naviděnou. Naslyšenou.